Vysílači. Čau lidi, zdraví vás ModPlays a já vás vítám u nového videa. Tentokrát jsem opět na Mimepaxu. Já vím, možná už vás to štve, ale je to tak. A chtěl jsem to točit s Ferečím, ale jelikož tady nefunguje party teď, tak jsme to nemohli natočit, nepodařilo se nám připojit do jedné ty. A tak jsem to teda musel natočit bez něj. To smutný, já vím. A teda jdeme hrát. Já jsem dal Sneaky Assassins, to ne. To je dlouhá hra. Ale dobře, zahrajeme si to. Třeba bez Frečího vyhraju. Pokud se mi to nebude lakovat. Což právě se děje. No nic. Já jsem to nenatočil. Důvod je prostý. Měli jsme jarní prázdniny. A já jsem byl pořád někde pryč. A potom, když jsem chtěl natočit právě s Frečím, nebo ještě jedno video předtím, tak byly prostě... Nechtěl jsem to dávat na YouTube. No, a tuhle hru už znáte z mýho minulého videa, takže vám ji vysvětlovat nebudu. Doufám, že tam bude i něco, co je jiný, než co jsem točil už. No a já, jak točím jenom na Mimeplexu, tak jsem chtěl natočit i něco na jiném serveru. Když tak... Jo, ještě jsem chtěl říct, že... Otevřel jsem si tu pár bedínek, když jsem točil s Frečím. Chtěl jsem to samozřejmě vydat, ale nešlo to. A hlasujte v komentářích o jméno mýho prasátka a to, mý kočičky, který jsem vyhrál. Jak vidím, tak tahle hra je opravdu záživná, nebo doufám, že to slovo existuje. Já dělám takový zkomoleniny, abych neměl vůbec natáčet. Auwais. Utek jsem. Bylo blízko. Ne. Je to propás, vidíte? To určitě tady. Ne. A jeden hráč už má dva powerupy, to není dobrý. To je špatný. Já chci mít dva powerupy. Tamhle. Mám to já! Vidíte to? Mám to já. Získal jsem power up. Jej! A promiňte, že jsem nemluvil. Teď jsem se soustředil. Tak. Kde máme další power up? Tady. Já se docela bojím předtím. No vidíte, už se bijou. Už se bijou. Ne, ne, ne. Já nejdu pro power up. No vidíte? A on mě zapil. Fuj. A kde by tak teď mohl být? Asi bude tamhle určitě. Teda, asi určitě, no to jsem zase něco řekl, že jo? Ó, vidíte, jak jsem to skvěle odhadnul. Ne, že bych to měl nějak vypočítaný, nebo že se na to fakt, že to jako hraju tu hru. Prostě já to typnul. Nebo svýma samozřejmě propočtama jsem to vypočítal. Já mám power up. Tak jsem. Jo, já utek. Mám nejvíc power upů. A kde se spavnuje? Ne, já chci power up. Můj power up. Do prčic. Hodně daleko. Jak tak vidím, tak za chvíli budu mít diamé. To je dobrý. To se vyplatí. A kde power up? Teď bude tady někde, že jo? Bude u mě. Není u mě. Ne. On je na druhé straně mapy.
Sakra, já to vyplejtval. On to sebral přede mnou, to je zmetek. Oh, jsem vidět. Nejsem. Už je nás málo docela a já už mám jenom vlastně jedno zmizení, nebo jak to říct. Můžu už jen jednou zmizet. Tak ten paprápu musím teď sebrat. To je povinnost. Jinak nevyhraju. Nesebral jsem to! A oni se pozabíjejí. Kde je pavrap? No ne, to ne. Mám to! Mám to! Jo. A jelikož maximum je myslím 4. No, možná 5. Nevím. Už jsem vidět. Tam byl někdo, že jo? Ne. Se mi zdál. Tak nic. Kde je pavrap? Na druhá strana. Ne! Ne, mně se to hlakuje. Tak jo, teď jsem si zahrál na zmatenýho vesničana a to mě zachránilo. Teď bych se schoval, protože nikdo mi není vyrovnaným soupeřem, jenom mám hrozně málo HP. Tak jo, to by se mi hodilo ten pavráp, ale stihl jsem to, škoda. Co budeme schovávat tady chvíli. Tady někdo byl. Setkali jsme se. Oni dva se tady budou prát a já to seberu. Jo! Mám diameč. Oh, to jsem měl snad jen jednou. Ale ne, oni furt žijou. Ale mám plný životy. Pozor, už mám plný životy. A co myslíte, riskneme další pavráp? Otázka, kde je? Ne, tam nechci chodit. On tady není. Kde je do... A hned sebral. Ten jeden. Kde jsou? Jsou kolem mě? Nejsou. Oni se někde kýlej. Tamhle. Oni se tam kýlej. Ne, to je pavučina. Kýlej se. Jsem Master Assassin. Tak jo, nevím, co to znamená, ale je to jedno. Pavráp. Myslím, že už další sebrat... Jo, to už se mi jednou stalo, další sebrat nemůžu. Škoda. Já jsem vyhrál! Já jsem to vyhrál! Pozor! Matplace jede! Oh. Škoda, že tohle neviděl Freče. No, on to uvidí, až se koukne na to. Pokud. A co je další? Jo! Bitter! Bitter Asur. Moje oblíbená hra. Jen tak se tady neobjeví. Ale jak vidím, tak se na něj asi počkám. Jo, jsem vytr. Pozor. Tuhle hru nevím, jestli jsem točil, ale vím, že je úplně libová.
To je super. A navíc jsem vytr... Jo, a o co v téhle hře jde, bych asi měl říct. Tak a jde o to, že buď jste vytr nebo člověk a zabijíte buď člověky, nebo se snažíte schovat před vytry. A myslím, že kdo se schovává před vytry, tak to určitě není vytr, to snad ví. Mám hroznou rýmu, jsem nemocnej. Nebo spíš nastydlej. Jo, a vidíte, to je jedna z nejnovějších, no, oni jsou jenom dvě mapy a tohle je nejnovější. Právě oni se schovávají a tady se spavli, tak já sem budu střílet a snad doufám, že někoho trefím. Vidíte, já střílím teď lepky. A za jak dlouho budu vidět? Už vidím. Tak, ty seš mrtvej. Seš synem smrti. Vypustíme na ně. Tímhle se vypouští tyhle ti skeletoni, vidíte. A ten nám neuteče. Utek. Dobrý, ten je mrtvej snad. Tady někdo utíká. Ano. Tak to ne, Šánku, tak to ne. Tak to nepůjde. Tak možná mu to půjde. No. O, ne! Škoda. To nedáš, nikoho neuživíš. Neuživí ho. Ne, on mi utíká. Doufám, že poběží sem. Nepoběž. On je mrtvej, To je ještě lepší, ne? Kde máme dalšího? Nějaký hacker, ne? Nebo on je mrtvej? Jo, on je mrtvej, no tak to má blbý. Ještě takhle můžete střílet čípy, ale ty já nepoužívám. Moc. Jo, já jsem byl moc vysoko. Já ho netrefil ani jednou. Vypustíme skeletony. Útok. Ty jo, viděli jste to? My jsme úplně obklíčili. Ale nějak to nefunguje. Déšť. Nalákejte ho sem. No konečně. Není po něm. Dobrý. Konečně. A tak tuhle hru asi nevyhrajem, protože... No i když ono jich bylo 9. Ale jo, to dáme ještě. Máme šanci. A jak vidím, tak tady... Já musím níž. Tak. Jo, on je mrtvý, je tak dobrý. Ten neměl moc šanci. Tak tady ty si podali dalšího. A kde máme ty poslední kulišáky? Já teď doufám, že no copyright. Nechci kopírovat. Omlouvám se známým let's playerům. Jenom tím, že je sleduju. Nic víc. Aha, moje rýma, promiňte. No, ale tohle bude problém, protože ten poslední se vždycky skrývá v takový skulince, kterou prostě nemůžete vidět, kde je. Doufám, že to bude tato skulina. Bouchni. Jo! Kdo ho zabil? Kde to bylo? No, to je jedno, vyhráli jsme. Šťastný, happy end, že jo? A dáme ještě poslední hru. A bohužel tohle video vydám až příští den, co ho natočím, takže zase hodně pozdě. A co je tohle? Bude Dragons. Že jo?
Jo, Dragon Escape, no tak to jo. To se mi teď docela jako líbí v poslední době, Dragon Escape. A rýma zase. No a je to proto, že posledně, když jsme točili s Frečem, tak jsme to myslím hráli. A nebo prostě hrál jsem to za kamerou. Točil jsem to za kamerou, to by asi moc nešlo. Ale jako docela jsem se zlepšil a hry, ve kterých jako se zlepším, nebo jsem jako dobrý, podle mýho, tak se mi líbí. A hlavně oni tady teď dali neviditelný ty hráče, což já jsem nevěděl a hodně se mi to líbí, protože předtím se to úplně nehorázně pletlo. Tak jo, teď se soustředím. Jo. Vidíte, to je skill, co? Sakra, to nešlo. Oh. Ne. Klikáte jsem. Tak bohužel, nejsem na prvních třech místech, ale byl jsem blízko určitě. To můžu říct s jistotou. A jelikož tohle bylo krátký, tak to ne. Pokud bude jako znovu, jo. Ne. Co je tohle? Jumper? Tohle je Runners. Ne. Jo, to je tohle. Jo, to je hra to, kde to je na tu jednu ránu, jako musíte trefit ty ostatní. Víte, co myslím určitě, že jo? A taky já musím, mám Minplex rád, protože nikdo tady není takový zmetek a neštve, že třeba je 16 hráčů a on si počká až takhle je jedna sekunda a odhlásí se. A pak to je dalších 60 sekund. Tyhle lidi prostě já nenávidím. Tak jo, kdyby byly slyšet nějaký zvuky v pozadí, tak mi řekněte. Za ně se omlouvám. Zabiju tě. Je, lagl se mi. Zabiju ho i tak. Nezabiju. Tak nic. Tyjo, to nejde s těma lagama. Viděli jste to? O, co to? To je speed jako něco. Aha, já jsem zase mrtvý. No, výborně. Tyjo, co to nejde? Běžte s tím někam, tady nemám šanci. Mám takový pocit, že tuhle hru už mít rád nebudu. Ne! Ten zmetek. Kdo? Jo. Sakra. Doufám, že jste neslyšeli žádný zvuky v pozadí, omlouvám se za ně. Teď mám rušno tady u počítače. Oh, tak tohle je trošku lehký už. Asi tu hru budu mít pořád rád. Nebudu! Au. A šota do držky. Šota do nohy. Šota do držky. A kolika ty? No jako, šestý místo je pěkný na ty lagy, si myslím. Tak jako, no, takový pěkný zakončení si i myslím. Tak doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, hlasujte pro to, jakýho peta si mám. Teda, jaký jméno mám svýmu petovi dát. A mějte se krásně. Teda, a čus. Teda, čau. Zase copyright. Čau.